Čas, papa. Mláčku, nechceš to? Nechceš si ještě mikinku nebo něco? Tady je fakt kosa a kovrytí. Nějaký pesánek zapomněl zatopit. Nějaký pesánek zapomněl zatopit, ale... Aby jsi nenastýkla. Už fakt jako tady zima i na mě. A když je zima na mě, tak ty musíš mrznout. Tak si vem tu na sebe na chvíli. Jo. Přehoď. Tak. Tlak, ježišmarja. Psíčka tady dělají bordel zas. Já se mrknu, kamarádi, jestli už fungujeme. Snoop Dogu. Na to Daisyka, ty Daisy, no. Snoop Dogg je tady. Daisyka má miláčku zase srajdu. Zase to z nich vystá jak... Jak nevím co. Že je Daisy? Ty máš s tou prdelí furt nějaký problémy. To je jak Daisy Lee. No tak. No, nevím, oh, ty jsi taky streamer. A? Jde po papání. Jde. Tak kamarádi, fungují už nebo už nefungují, nebo nefungují, nebo jak ty vole? Vysílání. To bude jednodušší, když to dám na chvilku senka. Řídící panel. Tak kamarádi, doufáme, že už teda běžíme a já nebudu zdržovat a zapnu tuhle gamesu. Je to již šestý, pokud se nepletu, již šestý livestream této hry a to znamená, že už věřím tomu, že jsme za polovinou, možná se už blížíme do konce tohoto psychohororu. No, uvidíme, jak se to dneska bude vyvíjet. Peťulka je tady s náma, i když by měla jít za chvíli spinkat, ale ona přišla z fitka a usnula v podvečer, spala až doteď, tak má hládeček, takže tady chvilku s náma bude. Co ti tady lumbačíš? Hrozně teroristí. Ale no tak, buďte hodní. Panička si vás pak vezme až dojí, možná. No ještě tady máš ale tři. Jednou si vzala tři, čekaj. Tak, vidím, že už fungujeme, Aleši, zdravím tě, Peťa Šiler, taky tě zdravím, Tomáš, Peprnajska nebo co, taky tě zdravím, kámo. Já ještě teda zhasnu, ať je tady hororová atmosféra, kamarádi. Bude vadit, když zhasnu. Sníš to, jo? I pod mě. Jo, i s talířkem. Dobře. Tak, a my tedy, kamarádi, kamarádky, jdeme na to. Vy, co teďka koukáte ze záznamu, tak najeďte na můj Instagram. Podívejte se na mé poslední příspěvky, protože se dějí opravdu zase velice zajímavé věci. Jakože opravdu se zase dějí, jakože hodně zajímavé věci. Mám tam dvě videa, ne v Instastories, ale normálně na zdi, nebo jak to nazvat. A... No tak... Já nevím, kam vás mám dát. Jeden... To, co to je tady? Druhej. Taková invaze čivavý. Invaze z vodivou těl. Bobiček. Bobiček, chudáček, jak on koukal, on nevěřil svým očím, co se děje. Musíš roztáhnout nohy, aby oni měli kam jít, možná, víš? Buďte ale hodní, negryzejte se. Když jste to teďka viděli, ne? Peťa se snaží jíst a má vedle sebe čtyři čivavčiči. Ale Filip, zdár, zase jedeš sobou, dnes jsem dohrál Spyro 2, ale ještě ne na 100%. Ale finálový boss je jen tak pro info, ten finálový boss má tři fáze. No těším se na to a teďka kamarádi půjdeme tenhle horor. Tak, my jsme vyšli tedy odsaď, tady jsem říkal, že to má úplně dobrou atmosféru, to vypadá prostě hlubina, peklo, temnota, pitch black, černo-černá tma. Tak, tady buďte hodní, ale pesaní. A my tady kamarádi pokračujeme. Vy, co tuhle gamesu sledujete od začátku, tak fakt má... Tak fakt máte kompletně. A stále jdeme níže a níže do hlubiny. Kurva co? Co tady mám dát? Nebo co se děje? Pasažéři. Pasažér jeden. Miminka. Tak a plujem. Počkej, já to...
Tak asi nic. Kurva, neříkejte mi, že se zasekneme hned takhle na začátku. Pavel Kobe, zdravím tě, Kubo, taky tě zdravím, připojuj večer, pozdravuj Peťulku, jasný, všetci zdravíme Peťulku. Tak, hele, já jsem debil, vole, blbej. Červený tlačítko, jak to? Co, pesaní? Ne, to jídlo ne, no. Tak, a můžeme... Ty vole. Ty vole. Cestujeme, kamarádi. Jdeme níže a níže do hlubiny. Ale tady to ukazuje, jak, v jaké jsme hloubce. Počkej, jdeme nahoru? Ne, do, ne dolů. Dolů jdem. Tam jsou úplně už takový ty podmořský potvory. Úplně co vypadá jak ty vole z Aliena. Tam můžete vidět vlastně naši ponorku, jak klesáme. Tady vlevo na té obrazovce. Teďka jsme v nějaké Twilight Zone. Stmívací zóna jsme teďka. To znamená, že ještě kousíček a uvidíme úplný hovno. Potom je The Midnight Zone, půlnoční zóna, pak je The Abyss a pak je temný svět. Ne, hluboký svět. Deep World. Charlie, zdravím tě. Mě ty hororové hry nějak nebaví. Ty mě zase jo. Ty jsme u těch hororů znáš po stopách duchů, je to americký seriál. Znám a vždycky u toho čuráme s Peťulkou smichy, protože to hrozná pičovina, ale baví nás to, nebo aspoň mě teda Peťulku asi moc ne. Ale to je taková stupidita, až mě to prostě baví. Tak, teďka už jsme ve hloubce, kde už vidíme úplný hovno. A za chvilku budeme v Abysu. Vidíte tady tu, já nevím, co tomu říká. Tomu, jak má to světýlko. Není si jak říká, ne, strašilka, nebo... Nebo něco takového si říká, ne, strašilka, nebo jo? Nebo... Pičosračka? Blátotlačka, nevím. Ale už jsme kamarádi skoro 2 kilometry v hlubině. Midnight Zone. Já jsem ji právě miláčku psal na Instagramu dvakrát. Tam co pak děláš? Nic. Za hodinu jsem ti psal nějak o čtvrt na 8, no po kruháču. Pak 8. Smajlíky jako co se děje. Mě napadlo, že si vytvoří. To je dobře, však to je jenom dobře, ať se prospíš. Tak. Tak kamarádi. A ne, Abyss je až od 3 kilometrů do 6, od 6 do 1100 je potom hluboký svět. 2,5 kilometru, kamarádi, stále jdeme do větší a větší hluby. A do prtele. Ty vole, teď jsem zvědavý, co se bude dít. Ta atmosféra jako toho, jak jsme v hlubině, je sakra dobrá. Hello, Catherine. Tak to jsem zvědavý. Ale Filip, díky za info, pak mrknu. To je pěkný. A další pesánek. A další. Ne, ti. Myslíte, že mám jít nahoru? Jo, to window, to. Ty vole, tady je nějaký, co to je? Co mám teďka dělat?
Hele, ten Battlefield mě popravdě vůbec neláká, teďka ta pětka, jako nevím. A dobře, zkusíme to rozchodit. Dobře. A můžeme tedy pokračovat. Nějaká neonová chobotnice, no to jsou takový ty světilkující potvory. Tak, a my teda můžeme, počkej. To je dole, pasažer jeden. Asi jo, asi můžeme pokračovat. Hej, tohle mě baví, ale ty vole, to mají fakt strašně dobře udělané. Neonová chobotnice. Vítečně? Jdeme dále do hlubin. Študákovi duše. Nestojí to za to. Ty popravdě, já jsem teďka přemýšlel o té hře, ten Warhammer, jak je to pro 4, ta kooperace, taková ta mlátička, to vypadá poměrně velice dobře. A máme teďka ještě hodně her, co musíme dohrát. Tak, ještě 200 metrů a budeme v 3 kilometrové hloubce. Nevím, jak se to bude. Už tam bude, teď to jde. Hele, tady už je kamarádi takovej tlak, že to rozbilo tu obrazovku, nebo se mi to zdálo. Už vidíme nějak úplně, nám to už drtí určitě obličej nebo něco. Pumpo, zdravím tě, kámo. Piče, to je zas. Co to kurva? To prdele. Dokázal si to, co jsem dokázal. Teda fakt nevím, co jsem dokázal, ale asi jsem něco dokázal. Tohle bylo dobrý, ale tohle bylo dobrý. Dobře, očividně teda žijeme a klesáme stále dál. Už jsme téměř ve 4-kilometrové hlubině, ty vole. Press. To je tlak, že? Tlak 383, nevím čeho, nějakých hajzlů. To bude platinovek, až to všechno dohraješ. To je třeba skoro, že zrovna tady tahle hra Soma platinovku nemá. Ale teďka nejbliž chci určitě platinovku z toho, ze Spyro the Dragona. Myslíš, že v hlubinách moře žije něco hodně velikého, co jsme ještě neobjevili? Malých potvor tam je spousta neobjevených, ale nějaká pořádná mrzka. Takže vzhledem k tomu, že v té hlubinách žije i krakatice, která má až kolik? Až 12, až 20 metrů, nebo kolik? Tak jako mohlo by tam něco být? Nebo je tam třeba Atlantida? Pod hlaninou spí. No teďka jsme koukali na Aquamena, ještě nekoukali, ale tam bude určitě spousta různých zajímavých věcí. Na Aquamena? Je prý hodně dobrý. To třeba v sobotu objednáme lístky, zítra objednáme. Co? Je to hodně dobrý, je to komiksárna? By se ti líbilo. Se dovolujeme ještě, zítra. Abych objednal lístky a zašli bychom, to bude narvaný totiž. Je to od Jamesa Wana, ten režisér natočil špatný film, natočil třeba v Zajetí démonu Insidious, nebo Rychlá zběsile sedmičku, teďka právě Aquamena. Já jenom doufám, že teďka zase vrhne na horor, ty vole, natočí to v Zajetí démonu trojku. Jak dlouho hodláš hrát a dokončíš to ještě dnes nebo až zítra to dohraješ? Kama, nevím, jak je to dlouhý, takže uvidíme. Zdravím tě koupelno, jú, Soma, ta dlouho nebyla. No teďka valíme jenom Somu. Teďka jsme kamarádi v takové hlubině, že by to lidské tělo... Co to kurva je? Proč tady hraje ten vaginální zvuk hnusnej? Aleš Sofén. Jinak všiml jsem si, že pod naše poslední video s Peťulkou livestream, kde jsme kecali, už tam jsou nějaký náměty na další díly. Takže na příští nedělu pak něco vymyslíme.
Ale toto kina bychom miláčku mohli, na to Aquamana bych fakt chtěli. Ale uvidíme, jak budeme opravení. Však jenom do kina. Jenom do kina, víš? Ne, třeba nikde nakoupit, ale to fakt v sobotu bych šel, nebo ty máš něco v plánu? Ještě ne. Co? Ještě ne. Takže bychom v sobotu... Ale určitě ti vymyslím nějaký zajímavý program. No však kino, já už jsem vymyslel. Nebo knize můžem. Dohrál jsem God of War 3, já jsem dohrál všechny God of War, kromě toho posledního, a toho taky dohrál. A jak si na tom držíš stravu, nebo máš volnější režim teď před Vánocema? Teď mám volnější režim, jsem v objemu a do konce roku to jako je volnější, pak jedu za Filipem Grznárem, kde si řekneme, jako jak to bude dál, co a jak, a teď to je volnější. No, mám hardcore tréninky, ale pokud jde o jídlo, tak jako si dopřávám. Ale tréninky mám za to zase úplně nejvíc hardcore, vole, sci-fi. Jestli nejde Peťa, tak se hlásím jako náhradní, popcorn je na mě. No, Peťa ale určitě půjde, já bych bez Peťi nešel, my budeme spolu, víš co. Ale že bys nanesl Peťa ty rohlíčky aspoň na okoštování. Podle Peťanýho receptu, jak se ti povedli. Dobrý. Hej, a ta atmosféra, ta grafika je fakt dobrá, ale. Aquaman prý je pecka, no já jsem jako taky slyšel, že je to dobře hodnocený. A ty vole, Dolph Lundgren tam a jí hraje, to jsem vůbec nevěděl. A to fakt bych na to chtěli. Tak snad Peťulka nebude proti. Piče, co to je za humus? A proč to žve pod vodou, je to blbý nebo jaký? Co to bylo? To byl nějaký červ, pavouk, nebo co to je? Je to fouká větr. Hej, tohle je dobrý, ty vole. Hej, tohle mají dobře udělaný, jo. To se musí nechat. Pod hladinou spí nějaký pochcaný pavouk. Lepší, když to řve, než když to je ticho. Tak je fakt, že si to aspoň všimneš. Kámo, to je dobrý poznatek, ale. Vidíte, tady je nějaký vorváň. Tady chobotnice, krakatice, buď Kalmar Hamiltonův, nebo přímo krakatice. Algerfish. Jak se jí říká tady téhle? Je to strašilka v českém překladu? Aleši, nekoukal jsem na video, co jste teďka chodili do Valhaly? Nekoukal jsem, ale jestli to nebyla žádná uchylárna, tak se možná podívám. Jeho. To bude nějaké pěkné vánoční kapr, co? Já z toho Peťulka byla vyřízená, poslala to všem svým známým. Do vánočního kapra. Nějaká morská potvora, uvidíme. Tak, půjdeme po stopách tady té hadíce. Tam už dále vidím nějaký piček, kde ta hadíce zmizla. Jo, ona šla pod vodu. Hele, Aleši, šofére, ty když seš přes ty knížky, audioknihy, je někde v horách šílenství jako audiokniha? Podívej se mě, prosím tě. Strašilka je kobylka, ne? Ty já nevím, jak se tomu říká, to je jedno. Ale... Co tam je ty červený světla? Jaký ticho, tak je to špatný, no. Kurva, teď nevím, jestli jdu dobře, ale půjdeme po stopách toho světla. Co? Ha! To prdele, co to je? Já jsem se zrovna díval. Piče, nežerte mě. Ty vole, mě to tady kouše do prdele. Běžte do hajzlu. Myslíte, asi to světlo, že, nalákalo, nebo ne? Já totiž svítím. A jdou do prdele. Piče, jaký si hajzl vodní mě kouše. Kurvy jedny. Ty vole, vidíte je?
Fuj. To jsou nějaký semena. Nebo jitrocel. Nebo to je droždí. To je droždí z lust, ne, lustem. To pičí. Hej, oni jdou po světu, no. Oni jdou po světu. Ty kurvy. Hej, nevím proč, ale trošku mi to připomíná i The Thing. Ta atmosféra. Jak by řekli v Harry Potterovi, zhasni to světlo. Počkej, to bylo v tým, ne, už s tím parku přece. Zhasni to světlo. Ty zas žeru, proč mě žerete? Protože jsem u světla. Nechte mě, ty kurvy. Ty pičo, ale toho, umírá. Ty vole. Potřebuju zase nějakou dírku, kam můžu strčit pár prstíků. Karlo se lekne každé rybičky. Ty vole, taková svině zákeřná, vole. To není rybička. Neonka. Neonka? Leontinka? Hej, já vůbec nejkou mám jít. Počkej. Jo, uložila se hra, takže asi jdeme správně. To nás zachránilo. Tady někde já musím rychle ty vole tyto nějaké budovy, nebo mě tady ty hovara sežerou. Bych řekl, že jdu teďka, ale špatně. Kurva, co tady mám udělat? Tak snad jít sem. Já teda nechci být hnidopich, ale jestli jsme pod vodou, tak elektrický napětí, jako když se tady něčeho dotkne, to by asi nemělo fungovat teda. Logicky. A tohle jsem potřeboval tady, tu fistingovou díru. To jsou masožravé rybičky, hned tě, jak piraně, no, nějaký svině. Tak, dobrý. Tak, ale co teď? Tady, podívejte se, kamarádi. To jídá, nebo co dělá? Ne, mlaská na prázdný tanře. Nic není. Tak si pošmakuje. No, ale to je pravda. Ale spokojený. Dobře, zapli jsme tohle hajzla. A co s ním teďka? Robe, zdravím tě, kámo. Tady musíme udělat asi ještě něco. Já jsem debil. Jo, a teď to určitě máme následovat. Je, ale snad to budou už... Co to je kurva za zásilky? Šmara to snad vydává tady ten parchant. Hele, koupelno! Je už někde ke shlédnutí Overlord? To je ten horor z druhé světové s těma nacistickýma pokusama. Nová není, 2010 je nějaká audiokniha, Aleši, myslíš to o horách šílenství? Ale jo, se nenašel, je to nějaká nová. To v horách šílenství, to je od Lovecrafta, to je starý tady přes 100 let, ale víš, jako jestli je to audiokniha. A to totiž jako mám jako knížky, tady mám od Lovecrafta všechny. A chtěl bych to slyšet i jako audioknihu, víš, na večer si to pustit. To bude mě tak půl hodinky, si myslím, do hodiny. Možná, no, možná to bude mít přes hodinu. To je delší povídka. Co to je? Co to je? Do prdele, takovej jakýsi slimák hrusnej, ty vole. Vypadá kotar od psa. Čekám, mám teď jít.
Overlord ještě není, jo? To je škoda. Když jsem tak v prdeli, když umíráme. My jdeme tady do nějaké té červotojní škvíry. Co to je? Fuj. Pavouci. Petilka má ráda pavouky. Šla bys tady tohle místností? Prošla bys tím? Ale jo. Za 200 korun. A za 2 miliony? Těžko. Tak velký hajzdy to asi jo. A za 2 mega, kdyby ti nabídli. Jak to neprošlo? Představ, že by na to také hajzl vyskočil. On vlezl a první tak by se vyhledal. To byl Aquaman. To byl přímo on Runere? Ty vole. Hajzl jeden. Tak, já doufám tedy, že piče. Já radši zalezu zpátky do díry. Já tady doufám, že jsme dobře. Co to je, ty vole? Jo, to je ta strašilka pochcaná. Dívejte se na něho na hajzla. Pičo, ten je nechutnej. Ty vole, tak ten je hodně drsnej. Jak tady chodí s tím světlem? Běž do hajzlu. Ty vole. Hej, na Spider-Man na parlení se ty bych taky zašel do kina. Ale prostě Petulka na to kino až tak moc není, jako aby jsme tam chodili furt. Takže radši půjdu na Aquamana. A uvidíme. Tak třeba teďka v sobotu bych šel na Aquamana a pak během dalšího týdne bych šel na toho Spider-Mana. Uvidím. Vůbec nevím, jestli jdu dobře a nechci se otáčet, jestli tam není ta strašilka pochcaná nebo co to je. Já vidím úplný hovno, ale tyjo. Tady je kurva větr, vole, pod tou vodou. By člověk nevěřil. Ty vole, teď se mi to zdálo, nebo jsem tam viděl nějakého člověka? Hej, viděli jste tam někoho, nebo se mi to zdálo? No, tady je takový bordel, že fakt nevím. Los Camilo, zdravím tě. Hele, kompresní oblečení jako není to špatná věc. Není to jako nic smrtelně důležitý, jo, ale jako využití svoje to má, ty vole. Asi tady bych ti to kámo řekl. To se mi asi zdálo, ne? Co by tady dělal člověk, ty vole, hlubině. Daisy Lee. Oni se furt zlobí u ti dva. Tak, došli jsme do nějaké části, kde se hra uložila. O, výtečně otevřte brány do Nárnie. Vole, tam to bylo teda pěkně nepříjemný. Aquaman nesklamal DC, má luxusní záporáky a dobré soundtracky. Uvidíme, no, třeba to půjdu. Uvidíme, záleží, jak rozhodne tady paní domácí. Jestli řekne, ne, doma budeš hajzle uklízet a vařit. Jako, co si myslíš, porva? Tak pak nepůjdu. A nebo jestli na to říct, nevím, klidně miláčku, půjdeme, užijeme si sobotu, to víš, jo. Tak pak půjdu. Můžeme, mě to navadí, ale půjde v kroji třeba i trhy, nejsme jenom v kině. Vlastně vánoční, to bychom mohli, kdybychom vyjeli. Jo, tak si to naplánujeme nějak. A to půjdeme před nebo po kině, nebo to jedno.
No, uvidíme, záleží, kolik to bude. Dobře. Dobře. Tak já ti zítra pak napíšu do práce, jak to budu objednávat, jo? Podle Krafta jsou audioknihy Roviny bytí, Věc na Prahu, O smrti a jiných hrůzách, Zvuk ve tmě, Iluze, Touha a touha z kosmu. A to vše ale cca hodina 20 povídky. Počkej, Touha z kosmu, snad Barva z kosmu, ne? To úplně zbožňuju, to úplně miluju tu povídku. A je jich víc, kámo, protože... Je jich určitě víc, protože jsem slyšel aj povídku Viděděnec. Třeba. You guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. People have been sick. Koupelno, mluvím o tom na Instagramu. Mluvím o tom na Instagramu. Jo, tady to je zas na nový tělo. Barva z kosmu. To je luxusní povídka. A naše oblíbená dírka. Neboj se, stač tam dírku. It's me, Carlos Loso z MTV. Lukáš Darek svině, leklá ryba. Tyjo, tady se někdo vyřádí. Tak snad to teďka bude poklidnější, protože jak jsme byli venku, tak tam to bylo teda velice, velice iritující. No ty vole, tak takhle zabezpečený dveře, to doufám, že tam bude ty vole archa omluvy nebo něco za těma dveřma. Carlos už se na slovo, co je na E2, už i myslet, aby nedostal ban. No asi tak no, ale víte co mě strašně sere, že to jsou prostě příspěvky z roku 2011 a ještě ze srandy, ne? Hej, ale kamará... No prdele! Ne! Zasni! Dobrý. Nech mě. Nech mě. Wow. Nujsan, něco zdravím tě. Ty tomu hajzlovi musím utíct. Hej, já vůbec nevím, kam mám jít. Ten byl krásný. Zasni to! Zavři to! Třeba mě ve tmě neuvidí. Běž do hajzlu, nech rychlo. Pochcane jakejsi. Sebastiane, zdarek svíňa. Kurva vole, potvory, pochcany. No, ten byl krásný. Stoupni si do světla, drž se za hlavu. Posledně to tak zabíralo, že kámo? Carlos, jak je na to, jak je to s kachním masem? Babička říkávala, že kachní maso je dieta. Hej, popravdě, ty vole, maso z kachny. Miláčku, jak je na to kachní maso? Nevíš? Já se přiznám, kámo, že úplně přesně nutričního ty nevím, fakt bych kecal, jo, protože kachnu nejím prostě, kdyby ses mě ptal na hovězí, na vepřový, na kuřeci, na krutí, na králíka, na lososa, na tresku, ty vole, ale teda kachna,
jedy. Já sama nevím, já jako když ho pečeš celou, tak kachna je hodně tučná, že máš z toho hodně sádla, jakoby ta kůže, víš? Ale jako kdyby z ní třeba holí prsa nebo takhle, tak to nevím. Jako nutričně, jak je to na to. Ale jako když to pečeš, tak prostě třeba proti kůře, to je tam strašně. Jako logicky ano, logicky si myslím, že kachna určitě dietní nebude, protože je fakt, že zní ten bordel, že ten tuk, no, prostě sádlo, tak jak když máš nějaký části vepřovýho, tak je tučný jak kráva. Takže jako si myslím, že, ale fakt nevím. Tak když si vím, když děláš pečenou kačenou, tak z kůře teď to vyteče půlka z té kačeny, ona má vysokou kůži, jako, ale pokud by byla stažená a dělala bys třeba jenom prsa nebo takhle, tak jako nevím, tak to už nezajímá. Já, kachna je tučná, pre jak svině. Do prdele! Nech mě bej, ty pičusu, jaký jsi, ty vole, chobotnič čojní. Pojebanej, teď vůbec nevím, kde jsem, ty vole. A Maxi bez fík. Koho dnes přefík? Přebrdíka. Taky bych to tak viděl. Ježiši Maria, vole, to je debil, chodil za mnou, ty píšo, ten mě tak vytrolil, vole. Ježiši Kriste, viděli jste to, ty vole, ještě žiju. Ten si ze mě teď udělal normálně dobrý den, ty vole. Jak chodil za mnou ten kripl. Ej, běž do prdele, co ty seš za píčusa, ty vole. Musíš ve vodě bez kůže a je to cajk, když jsou to prsa. Pečená celá kachna tučná jak prase. Kachna je tučná jak svině a svině tučná jak kráva. A jde do prdele. Ježí Kriste! Běž do hajzlu. Vůbec se ke mně nepřibližuj, vole. Pojď si tady zapařit, na. Pojď tady si zapařit. Jak on se rychle hejbe. Uj, já jsem mrtvej. Už mě zabij, vole. Hej, kabávě, ty vole, tady je, ty vole, rovná cesta a před tou rovnou cestou je tenhle pičus, tak jako jak ho mám asi obejít, nebo co s ním mám dělat s tím kriplem. A dívejte se, já tady nemůžu jít, no, debilé, vole. Ježiši Kriste, teď mě neviděl, co teď mě nasral. Hej, a on mě furt, vole, nechává. Neřuji. Běž do prdele, prosím tě. Já si seka. Jaký vydává zvuky, ty vole. On ještě takový parchant, že mě nezabíjí, že si mě vychutnává. Pádil. Ježíš, ty dveře, než se otevřou, ty vole, tak já tady porodím. Jo, úplně, vole, někde s... Kde je ten pičus? Ježíšmarja, to je debil!
Ty vole, rychle nahoru, pojď, jo! Ty vole, doufám, že ten troba neumí chodit to. Chtěl bys zkusit, ty vole, děti se tam pluje ten Olgoj Forfoj. Chtěl bys zkusit porodní bolesti, co máš? Ona nějaká blbost, že chlapi cítí to, co ženský při porodu. Tak to je, když já, to je jak když jdeš kadit, ne? Nebo ne? Tak když ochu třeba dva dny to držíš a pak vypustíš úplně něčeho krakena, ne? Asi k tomu bych to přirovnal. Ne, Miláčku, co? Porod. Já bych ti to přihla zažít. Porod? To mně přijde, že ten chobotníčák už je víc vyschýzovaný než Carlos. On už bez tak nevěděl, co se mnou, vole. On už je drapla, už mi padní, vole, už pičo, běž odsad. Běž odsad pryč, ty vole, už je tady nechcu. Co to zas bylo? Tam nejdu, to bych se vrátil k tomu trouboji určitě. Co mám vlastně teďka udělat? Jako, že ta baba nám neříká, co máme dělat? Kdo to kurva mluví? Ty vole, co to je tady za Pocahontas? Hej, tady se dělou nějaký úplně hochu nenázvuhodný prasečiny. Jdeme odsaď pryč tady z té bukaké místnosti. No, tady aspoň leží normálně, pán. Pane? V pořádku? Já myslím, že jo, necháme ho spát. Ženy mají porodní bolesti, muži mají rýmu. Přesně tak. Přesně tak. Dobrý den, pane. Jste v pořádku? No tak kdybych měl tak hnusný děcko, tak taky se takhle zabiju. Já si dělám srandu. Měl by si ostříhat nechty. Mají co? San? Boj, kdo začíná? Boj. Já tě, kámo, nechám radši být. A je to tady, kamarádi, jsme v koupelně. To vypadá jako poslední fáze diety. Jo, jo. Předsoutěžní forma. Předsoutěžní forma. Žebřík nahoru, tak asi tam. Tady někde byl aj žebřík. Žebřík dolů, já popravdě fakt nevím, kam mám jít. Offline, všechno offline. Dume, zdravím tě. Ale on se dá nasimulovat, aby muž cítil to, co žena při porodu. Píčovina, ne? Já jsem to taky viděla. Ale to píčovina, ne? Proč? A myslíš, že ne? Já nevím, co tam? Tak si to představu, kdybyste cítili, jak ta ženská, aspoň byste si toho vážili, co pro vás bez podstupu. No pro vás, jak to pro toho být. Prej pro nás podstup. To pro vás je to strašně jednoduchý, že? To je, když má vyprdnout haranta, bože. No tak půjdeme nahoru a snad jdeme dobře. A?
Říká se, že prudké kopnutí do kouly je bolestivější než porod. Vzhledem k tomu, že ženy dobrovolně podstupují i více porodů, ale muž kopanec do kouly nikdy opakovat nechce, bude to asi pravda. Já nevím. Já tomu nerozumím. Teď se kamarádi přiznám, že jsem trošku ztracen teda. Tady dolů, tady odsaď jsme přišli, ne? Že tam zase bude ten lempl, co nás zabíjel. Že jo? Nebo ne? Mokříček, prdíček. Nebo mokříček udělal, mokříček kamarád. Jseš kamarád. No, mě přišel pusinko, že se vrátí. No jo, jsi hodnej. Mě točí ty koule. No, Marci, to by. Tak. Otahel. Tak počkat, co tady píše, proč nejde? On jako teda píčovina má něco sebrat nebo? Tady nejde proč, co to píše? Že to není v elektrice. Že tady není elektrika. Kurva. Chtělo by to nějakou big fucking gun? BFG? To já vám nevím. Co to bylo? Nesnáším tady ty zvuky. Tady už jsme byli a volali jsme. Hej, vůbec nevím, kdo tady na mě promlouvá, ale sere mě. Jako jo, nevypadá to tady příjemně, ale třeba tady zrovna musím něco najít nebo udělat. Dobře, jdeme do hajzlu. Budu s tím polštářem, to asi kamo by nešlo. Vůbec nevím, co máme zastavit, nebo a jak hlavně to zastavit. Je mi celkem jedno proč. Kamarádi, tak mi někdo, co máme udělat? Tak se všichni sejdeme a půjdeme zkusit porodní bolest a Peťulka se nám bude smát. A Peťu kopneme do kouly.
A já jsem při nocích nudím našel videa, kde se nechávali chlapi kopat dobrovolně do vajec. Ježiš. Co dělali ty vole? Tak proti gustu. Ty když se nudíš, tak asi myslíš na pěkný píčoviny, co Alešu? Alešu fér. Píče se zdají se klovala. Kokostore zdare jak svině. Kamarádi, ví někdo, co tady máme udělat? Já jsem kus pičí na tyči. Door locked, takže mi odemkneme tyhle. A? To chce heslo. Jak mám zjistit heslo? Ale to určitě bude... Počkej, by se odemkli. Ty vole. Dobře. Nám pomáhají ti robotovní parchanti. 1, 2, 3, 4, díky. Tak, teď se nám otevřeli dveře. Takže to bylo tohle. Ano. Konečno. Tak, a tady... Co tady máme najít? Hello, it's me. Jo, to jsme měli vypočítat, aby nám vyšlo tamto číslo. To je Einstein. Dobrý, pustili jsme si všechno. Tady vždycky aspoň udělám bordel, když už nic. Co to je za bullshit tohle, ty vole? Já na mobilu hraju akorát Clash Royale a teďka ty, jak tam pinkáš s těma hrdinama, to mě baví jak svině. A teď si fakt nespomenu, jak se to jmenuje, kámo. Hej, počkej, tak tady asi jako, já nevím. Víte, proč chlapi po kopnutí do kouli skáčou na patách? Protože se snaží je sklepat zpět do pytle. To je tak třetí třída základní školy vtip. No jako jo, možná máš pravdu. Kde ještě bylo zamčeno? Tam nahoře něco. Podíváme se. Ježiši Kriste! Hej, to je první živá osoba, co tady je. A taky je pěkně hnusná. Ej, nechci ti, Maruško, jako přidávat starosti, ale krvácí ti zeď. Nevím, co to znamená, ale teče ti krev ze zdí. Jako jestli hledáš chlapa, tak jako v hlubinách, nevím, jestli to nevím. Hlavně na ní nesáhej, na koho si sáhnul, toho si zabil. Já, to je fakt, ale já, to je pravda. My všem, co jsme chtěli pomoct, tak jsme... Hele, life support, já už to vidím, vole.
Sorry. Sorry. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed at? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want? Take the gun and fly. Launch it into space. That was the plan all along. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. This won't bring myself to let go. Pantau. Tell you the truth. I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Thank you. Can I get you anything? Do anything for you? You could kill me. Já to říkám, ty vole. Nebudu se s tebou vůbec mazat. Tak. Jestli tady s tebou zůstanu? Ne. Dukadit, umři si tady sama. Aby se ruce ti dodřezu ještě, aby jsi věděla. Ještě když umřeš, tak se ti vysedu dodřezu. Ale ber to z té vaší stránky. Nemusíš to už uklízet. Ukáž. A tady tou fotografii si vytřu říct. A i touhle fotografii si vytřu říct. A i touhle fotografii. A ještě... Kurva, ta tady má fotek lesa. A ještě, kámošku, než umřeš, tak abys neřekla, tak... Počkej, hej, schválně, jestli to bude držet na hlavě. Nej, no tak. Pojď sem. Tak. Hej, hovno, jde to vzít. Jak to, že to nejde, ty vole? Já už se ani nechci dívat. Strč tam tu hlavu. Hej, to nejde. Ne, ale to musí jít. Jsem tady, Sáro. Sáro, jsem tady, snažím se ti ulehčit poslední chvíle života. Sáro. Kurva, to skoro měla, to vypadala v čepice. Ještě neodcházej, Sáro. A kurva je po ní. Kelly Family, nebo co říkal? Počkej. Borka tam chcípá, on si prohlíší fotky z dovolené a háže jí přepravku na hlavu, hlavně, že říká, že se vyhrá chová jako ve skutečnosti. Tak jako, víš co, musíš trošku to... Musíš trošku... fantazii. Když to byly šeredy. Sledím, že všetci můžeme. Tak. Dobrý. Tak, máme tady tenhle přístroj, vůbec nevím, co s ním, ale... Co? Víš, což máme udělat? Jsme to odsaď vzali. A co s ním? Dobře, tak jsme si jako sedli, a co teď? To jsme jako měli poslouchat. Nemůžeš s tím šplhat. Dobře, no jak to mám položit, nebo? Co, kdo? Vidíš, že vládím hobíka, dívejte. Can't climb the Ark. Can't climb the Ark. Can't climb the Ark.
Hej, ty vole, tak jak to mám zespoložit zpátky, nebo co s tím? Dá mi to fakt... Jo, počkej. Ne. Nemůžu s tím šplhat. Jako OK man, ale co teda s tím mám dělat? Zkus najít jinou cestu. Tady kurva za zvuky. Ne. Dobře. Výtečně. Ty vole, jsem spadl, mě to ubrlo HPčka, nebo prdele. Kam to máme dát tady tohle? Já už nikam. A jsme v prdeli. Ne, tak to asi musí být teda tady. A kam to máme dát tady? Napadá vás, kam tohle mám narvat? Kurva. Tak to člověče, nevím, kam se tohle narve. Na prdele, dobře. Jo, jasný, dívej, jdu. Ano. Ano. Co se kurva děje? Vůbec není co mám dělat, ty vole. Ale očividně tady něco, ty vole, jako je napružený. Come on! Prý je tam vysoký tlak. No dobře, co s tím mám udělat, ty vole? Jako... OK. To se tady zlepšilo, ještě tady.
Tak, je to dobrý. Dobře. Tohle se asi mělo stát. Výtečně, kamarádi. Výtečně. A můžeme jít dál. Proraz tady tu škvíru. Já za chvíličku dojdu, jo? Kurva, teď nevím, kud má se... Jo, dobrý, jdeme správně. Tak, výtečně. Co je to za hnusný zvuk? Ty vole, to normálně nestíhám regulérně. Tady tu spartantělost. A je v prdeli, doufám, že to nevadí. Co to kurva je? Dobrý, projdem touhle škvírou. Hele, ví někdo, jestli jsme jako třeba ve tři čtvrtině u konce, nebo ještě nás čeká pár kapitolek? Ty vole, psi začíná dělat bordel. Jako ta atmosféra je nejlepší tady v těch hlubinách. To je mazec, to se mi fakt strašně líbí. Běž do hajzlu. Aspoň, že poslouchej. Maxíček, Bobiček. Prdíček. Olej, miminku. Tady ten zvuk se mi vůbec nelíbí. Čupaky, bubišu. Jsme blízko. Hej, jsme ve vetře oči lodi, nebo v predátorské lodi jsme teďka regulérně. Tohle je, kamarádi, predátorská loď. Tohle je, kamarádi, regulérní predátorská loď. Pojď za mnou.
You're saying this toxin inside of me can kill the wild altogether? You are a snake, son. No strength. Co je tohle za bullshit, ty vole? Otevřu boudu. On je jako kamarád. Obří prdel, kamarádi. A je to tady. A do té hřítě teď musíme vlít celý. Nejdřív to byl prst, pak ruka. A teď vám říkám, že tady do té pulzující hřítě musíme vlít celý. Normálně nás spolkne hřít. Kamarádi, věřte tomu nebo ne, spolkne nás hřít. Borkovi se to líbí. Bylo. Please, I did what you wanted. Dead good, son. But you can't lose. The only way to make sure the wild stays dead is to destroy the only one who's immune to the new pattern. Don't worry. I'll make it quick. Oh, God! Hey, co se tady děje za pekla, ty vole? Kriste, prej, nikdy bych nevěřil, že někomu takhle polezu na prdele. A co mám dělat? Pičer, je zavřeno. Kamo, zdrhej. Zdrhej, kámo. Právě jsme přišli o ruku. Do prdele. Hajzl jeden. Běž, vole. Tady se rychle... Co to kurva bylo? Tady se rychle uzdrav. Já po tomhle horor budu mít úplně nejvíc zvrácený sexuální choutky, vám říkám. Ale viděli jste to? Jak mě chce sežrat ten... Chtěl jsem říct, jak mě chce sežrat ten parcha, to už asi sežrat. Já už nemůžu skoro chodit. Jdeš do prdele! Tady furt bude, kurva, nevím co. Vymýšlet za teplou šárny. Říkám ti, běž do prdele. To je kripl. Tak jako pochopil jsem z toho, že to asi bolí. Jako mám zjistit, kam teďka jít?
Vzhledem k tomu, že už se nemůžu hejbat. Pochcaná jakási, ty vole, červoidní pičovina. Ty vole, už tady budem. Usně! Kde je ta, hej, on nás vždycky odtáhne dál. Hej, kámo, buď mě tam necháš dojít, nebo budeš na prášký země, no. Dobrý. Ty vole, dali jsme to. Vlez tam! Ty vole! Dobrý. No tohle teda byla pasáž pochcaná. Prdelní jakási. Tohle byla, kamarádi, regulérně prdelní pasáž. Jako dobře se přeostřuje, mají to fakt lucisně udělaný, jo. To se musí nechat, to hlavně fakt, jako baví mě to. Tak jak ta hra zpočátku byla taková, že jste se zasekli, že tam nebylo moc akce, tak se dívejte teď. Fakt je to dobrý, není to hra roku, není to jedna z nejlepších her tohoto žánru, ale jako fakt je to zábavný. Dohrát to, buď se, lekneš se tam všelijakých blbostí. Všechno možné a nemožné. Kamarádi, já věřím tomu, že jsme už u konce hry a dohrajeme to příště, OK? Teďka jdeme hodinu 20 a pro dnešek to bude stačit. Možná zítra to dopaříme, uvidíme. Tak jo, díky moc, že jste tady se mnou byli. Sledujte mě na Instagramu a na YouTubeku. Na Instagramu spousta nových instastory, spousta nových věcí, mrkněte tam na YouTubeku, spousta zajímavých videí, fakt je to, ty vole, dneska bavilo. Užijte si zbytek večera, mějte se a ahoj, čau, čau. Uf,